Čágo lidi, vítáme vás u dalšího dílu tady s Robertem. Ahoj. Je čtvrtek, takže další video od nás. A dneska takový oddechový a budou to otázky odpovědi, co bychom byli za youtubery, kdybychom natočili otázky odpovědi. Takže házeli jsme to k nám na Instač. Robert, nebo ty jsi to tam taky vlastně házel. Děkuju za ty dotazy. Já taky, byly tam některý fakt super, takže to určitě zmíníme. Můžeš chtít začít, nebo začnu já? Budeme na střídačku, jak se domluvíme? No, klidně začnu, můžeme. Tak jo, povídej. První se týká vajec, často zmiňovaného tématu, zda teda vejce škodí nebo nikoliv. Myslím, teda celý vejce žloutky. Takže zprvu se tvrdilo, že vejce jsou špatný. Cholesterol, zvýšení cholesterolu a tak dále. Pak se tvrdilo, že vejce jsou dobrý. Všechno v pořádku, můžete konzumovat celý vejce. Teď zase vyšla, viděl jsem jednu studii, která zase říká, že jsou špatný. Takže ono těžko si brát příklad z těch studií. Tím se dostáváme to, proč má každý jinou pravdu, protože ta pravda je vždycky někde uprostřed, anebo je víc těch pravd. Co se týče těch vajec, tak můžu mluvit z vlastní zkušenosti, teda osobně teda si myslím, že teda neškodí, teda že jsme u toho, že celý vejce jsou skvělá potravina, kvalitní bílkoviny, kvalitní tuky, plus tam máme vitamíny, minerály, takže rozhodně skvělý zdroj bílkovin a těchto věcí jsem říkal. Z mýho pohledu mám i vyzkoušení, že se dělám pravidelně ty krevní testy. Zrovna dneska shodou okolností, děkuji sestřičce, mojí drahé, která se o mě stará, tak mi přinesla zrovna výsledky, kde mám samozřejmě kontroluji svůj cholesterol, už mi není 20. Máš to v pohodě? A mám ho v pořádku a zaručuju vám, že já už konzumuji vejce 20 let a myslím si, že nejdu, dobře někdy vynechám, ale většinou mám minimálně 5 celých vajec denně. Tak on se o něj říká, že je to super potravina. Tak, takže cholesterol je v pořádku. Takže když to můžu z jiného zpívu pohledu ze svého studia na sobě, což je vždycky ta praxe, vždycky mluví za vše, prostě to je, ať se budeme mluvit o jakýkoliv látce, o jakýkoliv věci, tak vždycky ta praxe je ta nejdůležitější, protože teorie na papíře vypadá nijak, ale ta praxe nakonec ukáže, že to může být zase jinak. Takže z mého pohledu věc je úplně v pohodě. Nejen, že to je doložený některýma studiema, ale i na sobě můžu říct, že teda určitě to nemá vliv na můj cholesterol. Mm-hmm. Tak teď já to tady tak nějak proberu. Dobrý den, zajímal by mě názor na Korte trénink. My už jsme to zmiňovali, ale tak nějak to... Ty jsi to zkoušel? Jo, já jsem to zkoušel na sobě. Můžeš říct svojí? Já si myslím, že super věc. Ono je taky hodně důležitý, jak si to každý nastaví. Tam se to trošku dá nastavit, jestli si dáš 8 opáček u benče, nebo zase míň. Někdo říká, že je to málo, že ten sval neunaví. Někdo to přestřelí zase váhou, že je to těžký. Je to fakt na každém, no. Ale určitě bych ho zařadil jednou za čas prostě. Za prvý, začíná tě to bavit, protože najednou je to úplně něco jiného. Tak když to je zasedu bench, dřep a tohleto, prostě, že tě to baví. A za druhý tě to může posunout prostě, no, s tou Silvě. Přece jenom děláš prostě základní cviky. Takže za mě super. A ty? Já jsem ho zkoušel taky, takže za mě taky super trénink, kdy opravdu šla stíla nahoru. I jsem na tom nabral svou hmotu. Já jsem že když k tomu dáš kreatin, dodáš nějaký sacharidák, jako mladý kluk, to je úplně super. Tak určitě. Takže jako fakt jako vím, že jsem ho dělal dřív, když jsem byl mladší. Dokonce i jsem ho zkoušel, vlastně jsme začínali vůbec tady s tím projektem, to si pamatuju, jak jsem i v tom videu, to asi budu muset smazat, protože tam měl rukavice. Ale to zrovna mi natluk do hlavy, abych si zkusil rukavice, jak jsem si na ně zvyknul, takže za celý období, co kdy cvičím, jsem měl rukavice asi 3 měsíce. A zrovna, máš to zrovna na videu. A zrovna na tom videu. My jsme začínali, ale Korte byl skvělý. Jediný, co jsem měl problém, byly zpřimovače. To si pamatuju, že mi jako odešli ve 4. týdnu. Vlastně mi odešli zpřimovače, protože furt dře mrtvola, takže pak jsem to dělal spíš tak, že jsem místo těch jedné mrtvoly dělal z chyby. Trošku jsem se ho poupravil podle sebe, ale jako proč to neskusit? Jak jsme se bavili v minulém díle, zkoušejte, dejte si názor na ten trénink sami a nechte si něco nakukat. A víš, se nestane, když prostě tě to přestane bavit v půlce, jasný. Tak se na to prostě vykašleš a začneš si to své zase. Hlavně vždycky ta zkušenost s tím konkrétním tréninkem, vždycky nějaký chytrolín vám bude tvrdit, že to je na hovno, ale vy si to zkuste sami a když na tom přiberete, uděláte pokrok, tak proč ne, a pokud ne, tak se vrátíte zase k jinému tréninku. O tom to je, celý život zkoušet. Mě 40 a přes 40, dokonce 41, ale rád si prostě rád se kouknu prostě na ty svoje lidi, který rád sleduju a vemu si inspiraci a stejně furt zkouším, jak to ještě víc prostě to tělo trošku nabudit, vypudit z něj ještě nějaký ten gram svalu navíc. Když to jde samozřejmě pořád těžce, ale určitě si neudělám názor podle toho, co říká nějaký trouba, ale radši si to vyzkouším a udělám si svůj názor. To je asi tak. Teď ty budeme to asi střídat, ne? Jo, můžem. Mám od tebe jídelníček na čistý objem a plánuji Korte
a je třeba zvednout příjem, tak teď jsme zrovna u toho korteosu, pro nám to navazuje. Takže jsou dvě možnosti. Čistý objem záleží, jak máme nastavené. Já vám to nastavuju dvakrát, teda dvojím způsobem. Buď čistý objem, že chceme lehce redukovat tuk a trošku nabírat ty svaly, takže spíš ten tělesný profil jakoby proměnit k lepšímu. A nebo tak, že opravdu ty kalorie jsou vyšší a snažíme se čistě nabrat, nejde nám o redukci tuku, ale jde nám o to, aby jsme čistě nabrali svaly bez tuku. Pokud by šlo o to nabrání té svalové hmoty, tak bych opravdu u korteho trošičku zvednul ty sacharidy z toho čistého objemu, protože ač je to trénink jenom třikrát týdně, tak vím, že pokud ty kalorie nejsou dostatečně vysoko, tak na něm budete hubnout. Opravdu je to náročný, ty tři silové cviky v jednom tréninku vás to vyšťaví natolik, že ten příjem je trošku třeba zvednout. To se vracíme k té další otázce, teda k té minulé otázce, že pokud chcete zkusit korte trénink, tak ho musíte taky užrat. Takže vy si, ono, děláte, no. Vy si děláte obrázek o tom, že ten trénink stojí za hovno, jste jenom nepřibrali, ale špatně jste jedli. Druhá věc je, pokud máme nastavený příjem tak, aby jsme i lehce redukovali tuky u toho korteho, tak potom bych nic neměnil, nechal ho, zařadil ten korte a naopak nám to pomůže v té redukci tuku, protože, jak říkám, je opravdu ty silové cviky se odsvědčují i v dietě, takže samozřejmě, když budete ve striktní dietě, nepojete korteho, ale jenom říkám, že pokud máme ty makra nastavený jenom třeba těsně v deficitu a chceme redukovat ten tuk, tak proč ten korte nezařadit, ale nechal bych ty živiny nastavený, jak mám nastavený. Já tady mám, jak si vypěstovat vůli ohledně jídla a smajlík, hamburgeru, hranolek, čokolády a šipka avokádo a zelenina. Jak si vypěstovat vůli? Ohledně jídla. Mm-hmm. Je to jenom o té vůli a o tom cíli, který máte před sebou. Já vždycky radím klientům, protože když mají třeba nadváhu nebo tak dále, sestavím jídelníček, tak vždycky říkám, hlavně vydržte první měsíc, 6 týdnů, uvidíte výsledky a potom se povezete. Takže s těma výsledkama přichází motivace, s těma výsledkama přichází to, že nás to nutí čím navíc, protože potřebujeme další výsledky. Pokud nevydržíte, nevypěstujete si vůli, aniž abyste vydrželi stravu měsíc, tak pak to rovnou zabalte a opravdu to asi nemá smysl pro vás. Tohle je jedna věc. Druhá věc je ta, že pokud to jídlo je špatně nastavené, je moc rychle utnutá ta dieta, to znamená, že jsme jedli nějakým způsobem a najednou to drasticky utlumíme, tak samozřejmě je těžké to vydržet. To je nejčastější chyba a potom přichází to, že nás to svádí hodně hřešit. Takže ta dieta musí být nastavená opravdu kaloricky dobře, aby jsme nestrádali ze začátku, ale postupně podle těch výsledků ty kalorie snižovaly. Takže to je velký kámen úrazu, že pokud váš optimální příjem v deficitu má být, když budete obézní, třeba 1800 až 2000 kalorií, nebo i pro někoho víc, když má 100 kg a víc, tak a někdo vám to nastaví na 1500, tak první týden se budete cítit skvěle, ale pak je to z dlouhodobého hlediska neudržitelný, protože začnete mít chutě, hlad a budete prostě psychicky v prdeli, takže budete hřešit. Takže vždycky bych hledal i chybu v tom nastavení toho jídla. Ale hlavně vůle, prostě chtít a prostě... Taková stručná odpověď. Stručná odpověď. No, prostě tak vůle, no. Nic víc tam nemůžu říct. Teď si na řadě teď. Jak zacílit více na vnitřky stehen, okolí třísel a prostě celkově ty vnitřky stehen. Tak je samozřejmě spoustu těch cviků, kdy máme snožování a tak dále, ale pokud chceme opravdu zavěřit na ten vnitřek, tak musíme dělat všechno naširoko. To znamená dřepy naširoko, leg press naširoko. Čím širší a vytočený ty špičky jsou do stran, tím víc nám to půjde do toho vnitřku stehen. Čím víc budeme mít špičky vodorovně a užší postoj, tak nám to půjde do těch vnějších stehen. Takže pokud chceme začít na třísla a na vnitřky stehen, široký postoj. Mm-hmm. A pak tam mám, zacvičí si se mnou Robert Bicák, Jarda. Jardo, zacvičím si klidně s tebou Bicák, samozřejmě, že já už to nehrotím tak, že bych tahal nějaký těžký váhy, takže spíš, protože taky jsem potom zranění té ruky, i když to byl triceps, ale furt ta levá ruka je jako slabší, takže pokud to bude ve stylu pumpičky, tak klidně, ale pokud budeme tahat nějaký rance, tak já už se toho zranění tak bojím, že určitě nepůjdu do toho, abych dělal královiny a zvedal třeba stovku na bicepsový zdvih. Ale Bicák si rád zacvičím, přece jenom Bicák je taková moje lepší partie. To je s Bicáky mi rostly vždycky sami, takže proč ne? Má výrazný benefit měnit druhy masa, nebo se dá fungovat pouze na jednom druhu, třeba na kuřecí mase? Je to dobrá otázka. Takhle. Samozřejmě každý to maso má nějaký svoje specifikum, jako třeba když se budeme teda zmiňovat o hovězím, tak má navíc kreatin, různý minerály, takže skvělý, takže hlavně třeba železo, takže skvělý zdroj bílkovin,
ale zase na druhou stranu si nemyslím, že to je nutný, pokud máme tu stravu pes. Jako pro tu pestrost je to super samozřejmě, že si jednou dáme krutí, kuřecí, hovězí, mohl by tam být nějaký libový vepřový. To je spíš takový luxus. Tak. Ráno kuřecí, nebo jako takhle si to rozdělit prostě přes den. Kuřecí, vepřový, ryba, tak, večer. Tak, to je tak, super. Tak, je to super. Ale pokud tu stravu máme vyřešenou, je pestrá celkově i z jiných zdrojů, jakoby, myslím, příloh a zeleniny a všeho možného, tak se dá fungovat samozřejmě jenom na kuřecím mase. Já to dělám tak, že většinou funguji na kuřecím, ale v ty volné dny si dopřeju prostě hovězí nebo lososa a tak dále. Střídám to, ale během toho dne můžu říct, že dvě třetiny z toho týdne jsem na kuřecím mase a jednu třetinu, že si dám něco jiného z těch mas. Když jsem preferoval hodně hovězí maso, to se mi tam teďko moc nehodí, protože zase kolaboruju s hemoglobínem a tak dále, to už jsou taky jiné věci, takže hovězí má hodně železa, já se snažím to železo omezit, takže ho tam nedávám, ale jednou týdně nebo dvakrát. Ale jenom, když se týče té otázky samotné, myslím si, že se dá fungovat určitě jenom na jednom druhu masa. Teď jenom, když jsem to zmínil, já jsem řekl ráno kuřecí, zkoušel jsem někdy snídat jako takhle maso? Zkoušel jsem nějaký tenhle jídelníček? Hodně se to v Americe frčí, že ráno máš meat and nuts, což znamená jako maso a oříšky. Tak si dají spíš slaninu a jedou přes tohle. No, zkoušel jsi to někdy nebo zajímal tě to? Ne. Já jsem vím o tom, teda vím, že třeba Palombo je velký zastánce tady stravy. Já si to nedokážu představit, ale že staneš osobně, a uděláš si jako osobně maso. Osobně na to nemám za prvý chuť k ránu, ale dokážu si představit, že na tom někdo může fungovat a opravdu, co sledují ty kluky v cizině, a s kterým asi někdy píšu, tak mají s tím dobré zkušenosti, hlavně co se týče v té soutěžní přípravě. Takže si myslím, že se na tom dá, ale jak říkám, každý jiný, někomu to může fungovat, může se na tom cítit dobře, naopak někomu ty sacharidy po ránu budou chybět, takže opravdu vyzkoušet a určitě bych to nedělal, protože to dělá někdo z mých oblíbenců, ale dělal bych to, protože to tak chci a že mi to tak vyhovuje. To jsme trošku prodloužili odpověď, ale jenom mě to zajímalo. Kdo na řadě? Ty. Ty? Jo? Ne? Nebo já jsem se teď ptal na tu vůli. Jo. Nebo ne, počkej, já jsem na řadě. I ty jsi říkal ty masa. No. Sorry. Svalová paměť, mýtus nebo pravda? Dobrá otázka. Určitě pravda, není to žádný mýtus. Svalová paměť funguje, vím to já po tom zranění, když jsem se vracel, tak se opravdu to šlo nahoru každým dnem. Takže svalová paměť rozhodně funguje, žádný mýtus to není. Vysvětlí deload, týžděň, výhody a to do. Tak samozřejmě, když je to výhoda v tom, že necháme odpočinout to tělo. Máme nějaký těžký cyklus tréninkový, kdy jsme tomu dali na prdel, pak už se výsledky zastavují, protože jsme už unavený a tak dále, takže ten deload, který nastává třeba i po korte tréninku, když se k němu vrátíme, ten je tam jako důležitý. Takže deload buď v tom smyslu, že jenom budeme šolíchat kladky, budeme se tam vyprdět do té posilovny, a nebo nám to je neříkej, že se tam nebude dýchat. Nebude stát dýchat. Ale víte, jak jsem to myslel, ale nebo dát týden úplný volno. Většinou potom korteho právě přiberete nejvíc potom v tom volnu a nejedná se o tuk, ale opravdu to ještě dojede a vy přiberete třeba nějaký ten gram navíc právě v tom deloadu. Takže deload je důležitý, cyklování tréninku je důležitý, těžký tréninky lehký a nejde prostě jec rozhodně. Ty pokroky zpomalíte, když pojedete celý rok na 100%. To se nedá jet. Pokud jdete na 100%, ale musíte jít fakt na 100%. Teď já, kdy natočíte nějaké vtipné video, točíme otázky odpovědi, to frčí, tak jsme to prostě jaký začali. Asi musíme být u toho i vtipný. Ale nevím co, no. Tak těch jako, vtipných koluje hodně. Ne, ještě frčí, víš co frčí? Otázky odpovědi, když jíš. Jsme promarnili, ty vole. Takže bychom někde dali jídlo a otázky odpovědi, to teď taky frčí. Teď frčí pičoviny prostě na YouTube. Pičoviny, my nefrčíme, vole. Jako, protože my říkáme důležitý věci, proto vole, nejsme slavný, vole. Já nevím, asi budeme muset tady po sobě něco házet, nebo něco na sebe vysypat. Za každou odpověď ti dám dortem do ksichtu a já si myslím, že se zvedne sledování. Já myslím, že těch směšných videí teď poslední dobu je dost, takže... Je, tak. Někdo tu nudnou práci musí tady tak udělat. Někdo to musí, prostě. Takže jo, jdeme dál. Tvá nejoblíbenější partie v tréninku. Co já bych řekl, no tak já mám rád určitě, nebo takhle, no mám rád prsa, rozhodně. Picák nesnáším třeba, naopak, ten fakt nemám rád, když se k němu vrátím. Asi prsa záda bych řekl. Prsa záda a triceps, teda dokud se mi nezranil, tak jsem toho teďkonce nedávám bacha, takže se spíš bojím. Ale triceps, prsa záda si myslím. Co ty? Já? To já mám ramena.
Jo? Nejoblíbenější. To přepálíš, až jdeš domů. Žádný zraní s tím. Když jsou samotným tréninku, tak jo. No, tak právě, to jenom baví, dáš v tri sérii, tak, nebo dvě tri série, což máš šest cviků, jdeš domů, že? Hele, já teď vezmu dvě, na co jsme natočili video, takže to rovnou odkážu. Kolikrát ročně bychom měli změnit tréninkový plán, to už jsme řekli ve videu předtím. A rady na chřipkové období, to taky jsme taky natočili. Takže určitě kluci koukněte na videa, co jsme natočili předtím. Tam jsme se o tom zase rozpovídali a určitě se dozvíte, nebo snad se dozvíte to, co potřebujete. Pod každým videem jsou odkazy na ty předešlé díly na kulturistice, takže tam stačí si najít to téma. Fakt, tam co vás zajímá, to si projedete. Délka tréninku a jak trénovat často pro svalový růst. To jsme říkali to minulé. To jsme taky říkali minulé. Trénink je intenzivní, nekecat a tak dále, ale spíš, aby to odsejpalo. A jak často, to je otázka. No. Prostě v tom nepřáně, to zase v tom nárůstu svalových hmoty třeba 3x-4x týdně je bohatě dostačující. Dokáže ti jeden energy drink zkazit výsledky nebo zdraví? Ale já bych ho nepil. Ale jako jestli tak zdravotně určitě, taky jsem četl nějaký negativa, ale jeden tě nezabije, ne? Ale jeden tě nezabije, ale osobně já bych ho nepil. Stačí. Úplně stačí. Abych ho nepil. Každý den teda, jako každý den. Teď ty ještě třeba 3-4 vemem, aby to lidi, podle mě si myslím, že už je to dobrý. Je vhodné nasadit TRT, bavíme se teda o substituční terapii testosteronem, respekt okolo 50 let roku života i bez toho, aby jsme měli pocitovali nějaký nedostatky, to znamená asi tím člověk myslí ta únava a tak dále. Takže co se týče TRT, ty terapeutické dávky testosteronu, tak je to třeba vždycky dobře zvážit. Za prvý dojít si na krev a zjistit, kde jsou naše hladiny testosteronu, jak celkovýho, tak volného. Různý zdravotní markery, jako je krevní obraz. Plus bych tam zařadil rovnou i ten cholesterol, o kterém jsem mluvil. Zároveň bych tam nechal estradiol. A i další věci tam jsou, to je na dlouhý téma. A potom se podle toho rozhodl, jestli do toho jít nebo ne. Ale samozřejmě, pokud nejsou žádný symptomy, cítíme se skvěle, trénujeme, nejsme unavení, máme sexuální libido, i když to libido moc tu hladinu taky nemusí souviset, libido může být dobrý a testosteron může být nízký. Ale už je to takový první ukazatel, to taky může být, tak pak je na zvážení podle těch krevních testů, jestli do toho jít nebo ne. Teď zase kdekdo namítne, teď se dostáváme k tomu, jak to se vypadá na papíře a jak kdo je odborník a jak kdo, ale teď někdo nabídne, že byste měli jít za odborníkem. Tady na to plánujeme samostatný video, protože já jsem to absolvoval, tady to všechno, takže vím, že... A rovnou se tě teda zeptám, tady dotaz, užíval někdy Robert doping? No, tak... Můžeme pokračovat dál. Já nevím, můžeme pokračovat dál. ale samozřejmě TRT, potom se netajím, že z TRT zkušenosti mám, samozřejmě s tou léčbou. A musím vám říct, že odborník u nás neexistuje na tu léčbu. U nás je to tak dělaný, že vlastně dneska je odborník každý, kdo vám dá, vlastně předepíše něco a vyberete přesně podle návodu, jak se to má brát. Ale nikdo, může být světlá výjimka, abych se někoho nedotknul, ale nikdo nebude řešit vaši optimální dávku, abyste se cítili skvěle, byla to optimální dávka, co nejméně zdravotně závažná a všechno tam štimovalo, ať jak estradiol a všechno okolo, protože je to všechno drahý. Vychytat vlastní dávku TRT není sranda. Já ji vychytávám de facto, dá se říct, dodnes, zkouším pokus a omyl a je to díky tomu, že musíte pořád dělat krevní testy. A to je pojišťovna. Takže vám to nikdo neudělá. Takže vy dostanete, řeknu příklad, v nejlepším případě dostanete Sustanon, který se dával dřív, dneska už se moc nedává, s tím, že budete mít aplikaci jednou za 3 týdny. Co to udělá? Je to směs esterů. Z začátku se budete cítit dobře, pak se budete cítit hůř a ke konci aplikací se budete cítit už špatně. To, jestli máte zvýšený estradiol, což má vliv zase na vaše libido, na erekci a na všechno, na zdraví, tak to už nikdo neřeší, to je jedna věc. V druhém případě vám můžu nasadit nebido, který je dlouhodobý, který účinek se třeba se píchá jednou za 8 až 10 týdnů. Tam je to lepší v tom, že ta hladina je stabilnější, můžete mít během celého toho období, se to drží, je to dlouhý ester, velmi dlouhý ester, proto je ta aplikace jenom jednou za 8 až 10 týdnů, ale zase nikdo vám nehlídá to, jestli ta dávka je optimální. Jenom jim stačí to, že vy se dostanete do nějaký hladiny, ale jestli to je optimální pro vás, jak se cítíte, to už nikdo neřeší. Takhle je to předepsaný, takhle to chce pojišťovna, nebo nevím, jak to tam funguje, ale takhle to je. Takže nejlepší je opravdu o tom si něco zjistit, jednat s tím
prostě vždycky je lepší ta praxe. U nás ta praxe s tím není, takže každý si hraje na nějakého odborníka, ale ta praxe není. Takže pak zjistíte z těch zahraničních zdrojů, když se bavím s těma jinýma lidma, kteří jsou na tom 10 let a více let a tak dále, tak hlavně ze zahraničí, tam ty prostě ty lékaři fungují úplně jinak, mají s tím jinou praxi a snaží se prostě, a proto jsou tam i rozpory mezi doktorama, jeden tvrdí tohle, druhý tamhle to, třetí tamhle to, takže vy se tu pravdu stejně dozvíte, takže vždycky je ta praxe a ta vlastní zkušenost je nejdůležitější, takže si o tom něco zjistit a vychytat si tu svoji vlastní nejlepší dávku. Ale to se říkám, to uděláme samostatný video, kdy opravdu to chci rozebrat dopodrobna, protože to týká přímo mě, ale na druhou stranu chci rovnou říct, že všechno má svoje rizika zdravotní, takže vy musíte vědět, co si hlídat. To není jenom o tom, že sice dobře, nízká dávka testosteronu se dá říct, že je bezpečná, ale furt tam hrozí nějaký rizika, který třeba si hlídat. Takže opravdu nutnost to není v 50 brát TRT, ale pokud se cítíte špatně, tak bych zvážil buď najít odborníka, což je těžký, vím to z vlastní zkušenosti, ale hlavně si o tom něco zjistit a potom si vychytávat tu svoji hladinu jako nejoptimálnější pro vás. Mm-hmm. Já si myslím, že to byla vyčerpávající odpověď, že už se nedostane na nikoho, protože už to bude fakt dlouhý. Ale mě to v rychlosti, jako zase jsem, jo, zase třeba jsem tam někde přeřek, nebo něco řekl, zase někdo chytne za slovíčko, jak říkám, každý si dneska hraje na odborníka, ale opravdu ta vlastní zkušenost a ta praxe je vždycky nejdůležitější, takže já mluvím z vlastní zkušenosti a z vlastní praxe, a ne, že bych něco papouškoval a z praxe. Nebo že si to na nikom zkušel. Tak, nebo že bych to jako zkušel, to ne, ale jsem v kontaktu právě s těma staršíma klukama, který prostě postupují to samý a chci právě, protože tady nechci být 5 let, 10 nebo to, ale chci tady být dlouho a být aktivní a chillej, tak proto chci, aby to bylo co nejbezpečnější a chci, aby to prostě mělo hlavu a patu a proto spíš jenom s těma lidma z praxe a ne s někým, kdo to má napsaný na papíře, ale v životě to prostě neadmiroval 10 lidem, takže to je prostě bezpředmět, nebo nějaká studie, že tvrdí na pár lidech něco, prostě to tělo se chová ke každý látce jinak, každý jsme úplně jiný, takže k tomu je třeba přistupovat k těm informacím, že někdo něco řekne, i když má před jménem Mudr, někdo něco řekne, ale to, že má před jménem mudr ještě neznamená, že prostě má tu zkušenost. Ta praxe vždycky dělá z toho mudr a hlavně se potom musí pídit po těch věcech, jak to udělat optimálně pro toho člověka. A ne to jenom odrazit od stolu a kasla na to, že prostě také to má napsaný, že také to má být, ale už nereagovat na toho daného člověka. Což je samozřejmě těžký, protože všechno stojí prachy. Takže vidíš, pokud se chceš dozvědět víc a pokud se ještě nedal odběr, nelajknul tohle video, tak to teď udělej, protože připravujem právě tohle téma. Já si myslím, že to bude, nebo hodně lidí to ocení. A se v tom někdo bude šťůrat, bude v tom hledat nějaký mouchy a to, ale nevím, jestli o tom chci mluvit, jako je to moje osobní záležitost, že já nemám důvod se o to, jako to, ale zase fakt mi píše hodně chlapíků na 40 let a hodně se o to zajímají, takže to není pro děti, je to pro dospělí lidi, kteří mají trošku rozum a chtějí se o tom něco dozvědět, ale jak říkám, má to i svoje negativa, to každopádně a není to legrace. Takže my se vidíme příští čtvrtek zase tady na tomhle místě spolu a budeme se na vás těšit. Ahoj. Ahoj.